Ne, ale on ho kopnul a Michal mu kopnul do nohy. Hej, on kopal balona. Adam, teď kopal balona. Tref to, Vogi, tref to, Vogi! Bránu! Ne, kecej a hrej! Moment času. Tahni za hranic. Tahni za hranic. Tahni za hranic. Tahni za hranic. Tahni za Aj. Tebe. Co tam máváš? Oni, center, dobrá. Hej, co jsi mával? Co jsi tam mával? Na babičku. Tam bude kdo řídí, vole. Bych chtěl vidět. Joši, běžte se všichni odcvičit, běžte. Pičo, vole, malé to tam bylo. Dobře, Mičo! Minut. Pro hodiny ještě. Rabin, ne? Zase bez balonu.
Já už byla úplně někde jinde. Čau. Ty z něho vylez asi teď. Rabíni, jsem přijel za těma fotbalistama, čo víš na fotbal. Jo? Jo, dobré. Dejte si tam ještě jedno pivo, chlapi. Hraď bálo, nevím, Trestný to po bráně normálně, to se jebe. Ty vole, kartuj to, ne, nekecaj, vole. Normálně karty táj za ty keci, se sereš. Však máte mít nějaké ty, ne? Jak se to jmenuje? Nemáš pořád na tele! Dávej ty karty za ty keci, ty to zdržujou úmyslně! Dávej karty! Ty to zdržujou úmyslně! Michale, vydržíš? Roberta, máte tam zas dva na druhé straně! Víš do ústavu, cipe, vole, zpátky. Kará za tebou! Dáme to. No, jako nesmou ty hráči. Ty standardky, vole, oni jsou. Nebo už tam šel, už tam šel. Pojďme, já rozdám. Jeden, jeden. Milane, pojď už, polaň. Ten balon, vole, ten Maroz. Ne, ne, to spáče. Trkej, Rua, otoč to, to je ono. Zabijaj ti tam. Pojď, je! Ježíš, proč to? To je ten. Ne, to je tím klip. Já vím, já vím. Skočilo přímo. Dobrá, dobrá, dobrá. Kara, super to. No, kdyby mu ten na tom trénu neuskočilo. Mu urve hlavu. To ten ten. Dobře, Míšo, pojď! Chceme balón! Dobře. Ty vole, neví, neví, ty. Tak oni to zkouší, no, tak to vychází. Euro, euro, hraj! Na zem. Tady, rychlej ty balony, rychlej! Tak, pojď! Pojďme, pojďme, Milane, pojď do Laděnice! Polaň, polaň. Ne, pojď, pojď, pojď. To trefil dobře. To co je? Karta! Ty vole! Hovado! Pember, komužuš se! Nedá, nedá kartu, dívej. To nedá. Neví, které. No táhej, jo! Nebo čo, za co potom už chcete dát tu kartu? No. Tak jako potom. To je těžké, jako. Je, že? Je? Je, že? My tak neplatíme, no. Neumíme. 7,5. A ti hráči, myslím, ti hráči. Já jo, já musím. 7,5 do konce. Pojď!
Ježiš. Honzo, Honzo, daj ti! Tenže ho chytni za ruku! Pane rozhodčí! Pojď, můžu. Dobře, Muška! Pojď, výborně, pojď. Až dohraješ, tak jsme za váhu. Jsme toho nebylo ale před. Máte někdo kniče? Nebo tam někdo je? Já jsem byl tady šupče. Jsem byl první věcí dole. Já jsem Rumi Vajca. Pojďme na čistě se, pojďme večko, hrajeme ještě, pojď! Jak je ten svrček, to tam za ním je kousek. Pojďme, svete balu, pojď! Pojď! Pojď si, kdo si. Já jsem si dejde. Máme, máme! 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 Začo, ale! Jsem měl bálu pod kontrolou, ne? To už ale kolik tam bylo z té strany? To bylo to samé. Stejno měrně to chtěl, ale neváží to, bude lepší. Za pozor zapasu. Jak to letí? Víš, že to trefí, jste sami, ale... To letí, 16. 16, stojíme! 16! 16, pojď tam! Kááááá! Na svoji hned! Pojď, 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 Ještě jau! Ještě jau! Pojďme na gola! No. Ty vole, Víťo! Super! Je tu to vtipu, vole. Víťo, jsi to kouba chytil teď, Víťo. Jsi to chytil ten kouba, Víťo. Pojďme, Bečko, pojďme, hrajeme si na kůži, pojď! A dám ještě to neschovávej. Když jsem na to hrnce klady fučil, ale tam neschopím hodin to. Já už to vykončím. Co? Já už jim zavol na hře. To co? To je k něčemu dobré, aspoň budu neregistrovaný na turnaj, zatím ještě nemám ani minutu. Fakt nemáš ještě ani minutu. Tam je ten volný hráč, jak už je volný! Kurva! Tam je ten hlavička! Dejte mi klíče, kdo má klíče? Mužka tam je. Počkejte ještě. Jo! To mají všechno. Pojďte ven! Mír!
Balón měl pod kontrolou, tady jsem to slyšel. Ty vole! To snad není pravda toto. Dej mu Oscara! Ty vole, ten pára ještě tam nebyl ani balon, kurva! Vakou pevrteš píše všecko, ty dube. Rudovu nejde za chlupaní! To pořád, vole! Ne, to není normální! A my jsme manekýny, pičo, jo? Ty jdeš hudu, když jsi někde? Ne, ale pičo, ty volaně, ty osa! Ty jsi to neviděl, vole! A to bylo tak hodně, vole! Hodně, vole! To není normální! Ale Jaša! Co je? Když on mu akorát uhnul. Když on po něm skočil, akorát uhnul. Penalta. Penalt! Pět minut nastavit aspoň. Pojď, tam musí být nastavení ještě, pojď. Co on hrál, pojď. Pojďme, Čelarkovičky, pojďme. Pírej. Ty vole. Logi, nepřistavuj se, kurva. Dáme ho tam. Pojďte ty gola, pojďte. Pojďte, zkuste to ještě. Zavolte se. Jde to? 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 J
Karadický rejapolivu, že dostane.